Tak, jak si dělá písnička druhý záběr? Tak teď jsem v takové nevděčné fázi, protože teď přichází moment, kdy tam musím udělat nějakou takovou základní hmotu, to znamená základní doprovodný kytary, basu. Bicí zatím dělat nebudu, ty udělám až potom, protože zatím tam mám teď ten automatický základ naprogramovaný, takže rytmiku tam mám a bude se mi do toho potom líp rád, až tam už něco bude. Potom každopádně oslovím nějakého mistra svého oboru, hlavně na akustický kytary, takový ty tam určitě budou potřeba, hezký akustiky a sola a tak dále, tak to určitě někomu řeknu, že by tam hraje hezký kytary, ale teď se pokouším takový ten základ si tam udělat sám, ať je to i pro něj potom snaží do toho něco hrát. Se mi hodí, že tam mám naspívaný ten pomocný zpěv nebo sket, kde si i říkám, kde jsem v té fázi písničky, protože podle toho se krásně teď při těch naplaybackováváních zorientuju. Tak to zkusím. Tak pokročil jsem dál, jak jsem mluvil o tom, že si vytvořím nějakou hmotu, tak to v podstatě mám natočenou. Kytary, basa a teďka tam přibyl na začátku ten synťák, o kterém jsem mluvil, že bude hrát takovou romanticko-naivní melodii. Jo, takže zakopaná romance non plus ultra. No a teď ta bude potřeba ještě trošku podpořit ten spodek, tu basu, takže jsem si tam našel takový zrňák, kterým vždycky v místech, kde duje celá kapela, tak ještě ten spodek jako trošku spustím. Tak teď jsem ve fázi, že už můžu vypnout ten pomocný svahilský zpěv a pomocnou kytaru. Ono mi to tam dělalo jenom bordel. A můžu si poslechnout, co zatím mám, jakože na ostro. Takže když si odmyslíme ten programovaný buben, tak ostatní věci už máme tak, jak budou. Což znamená, že teď by to fakt už chtělo přihrát tam ty živý bubny. Vůbec se mi nechce drátovat to, zapojovat, protože to je vždycky nejvíc mikrofonu a strašný tahání kabelu, ale stojí to za to. Uvidíte, jak to celý ještě ožije. Tak, já jdu drátovat.